Ahoj všichni, vítám vás u nového videa a dneska máme YouTubering Day, což znamená, že celý tým YouTuberingu, jak pořadatelé, tak všichni YouTubeři, co se toho účastní, tak vyjedeme dneska do Brna a budeme tam mít takovej, já bych tomu řekla team building, prostě si společně užijeme hezký den a uvidíme, co se z toho vyvrbí, takže vás vezmeme s sebou, ať to s náma taky zažijete. A ještě než vyrazíme, tak jsem vás chtěla upozornit na jednu akci, kterou možná už znáte, protože jsme dělali takovou videopozvánku s Shopaholic Nicole a s Peťou Lovelyhair, tak se můžete mrknout. No jedná se o akci Tony and Guy Declone, která se bude konat 16. dubna v Praze. Budete se tam moc nechat zadarmo učesat, nalíčit, mrknout se na různý kolekce a na doprovodný program s módou a prostě všechno kolem toho z toho světa. A abyste tam mohli přijít, tak se registrujte, v popisku najdete odkaz. A důležitý je, že je to teda zadarmo, ale že abyste tam mohli jít, tak vám musí být 16 let, protože je to koncipovaný spíš jako taková dospělácká akce. My tam budeme s holkama a možná ještě nějaký další youtubeři, takže se na to těšíme a myslíme si, že to je zase super taková jiná akce, na který se můžeme s váma potkat. Můj outfit je dneska úplně jednoduchý. Černý boty, teda ty jsou šedivý, konversky, černý kalhoty, černý tričko, košile, kabát, kabelka a deštník pro jistotu. Děláme rozhovor, já bych chtěla tady přivítat dvě velmi úspěšné blogerky, Lucka a Nikča. Vy jste sestry, že jo? Ching Chong 4. Kolik já tam přes tady pojď tak? Tři dobrý. Ano, Ching Chong 6. Ching Chong 5. Ching Chong 2. Ching Chong 0. Nikolo. Ching Chong 1. Kateřino. Co jste si dali, holky? Řízek. Teďka se točí nějaká message, slovo po slovu, každý řekne jedno slovo, budou stále větičky a nešepnej tady, protože to neslušuje. Oblíbená hra youtuberů. Ching Chong 2. Ching Chong 1. Takhle jsou šampioni, jo? Ching Chong 3. Ale chápe, pojď. Ching Chong 2. Takhle už vypadá YouTubering dort. A mrkněte se, to vlastně jsem dostala já, Knarska. To vypadá, že by si k tomu... Čau! A další máme na pořadě. Focení z drony. Nebo natáčení, já nevím. Máme dotočeno, nafoceno a jdeme se podívat na film do Digitaria. A je to seskok. Seskok, aha. Můžete si seskok, kdyby se vám někomu motala hlava, tak zavřít a chvíli oči. Okej. Okay. Bude to, jakože bude. Jak se mi to líbilo, Niky? Bylo super, ta hudba byla super, to se mi líbilo, ale jenom hezký, jo. Mě se taky trošku motala. Jak ti nemá být špatně, kdyby se Hanna trošku motala hlava. No Nikol, co budeme dělat? Já jsem tady jako hlavní informátor, jdeme na námko. Na námku budou čekat lidi, kteří netuší, že přijdeme a uděláme ta-da! A uděláme radost. Ahoj! Čaute! Ako sa máte? Čaute!
nijaký už praxi se dá, až to vím, pokouším se dál pod prakem a dřív. Jsme na večer. Dobrou chuť, tady už se jí. Točím. Točím. Dneska je to vaše druhý studio, tak to se mi. Chceš být taky ve fotu. Co si dáš, Niky? No právě já jsem přemýšlela, že si dělám. Jsem chtěla, že se to vtipně více nenapadá. Já si dělám rád steak, jako mám jak, ale si vědomila, že jí to nebude stačit, by se musela dát tak tři. Všichni, my jsme zase zpátky v Praze, dneska je sobota dopoledne a my jsme dneska ráno asi v 6.30 jeli z Brna, protože tady máme dneska v 11 schůzku a jdeme do Le Burgeru, protože budeme navrhovat vlastní hamburger, nebo už ho máme vymyšlený, takže dneska ho budeme ochutnávat a vylepšovat a potom se bude prodávat, takže to vám určitě dáme vědět. Ale teďka se ještě jdeme podívat v Řece, jsme na Andělu. A dneska se běží půlmaraton a naši mamka s taťkou běží půlmaraton a zrovna by tady měli za chvilku probíhat. Tak se půjdeme podívat, jestli je tady zastihnem, že bychom jim aspoň zamávali. Tady sledujeme na mapičce, kde naši běžej a už se blížej k nám. Tady jsou, dokonce běžej spolu a tady jsme my, tak jdeme vyhlížet. To bude hrozně velký, to se bude hrozně povědět. To je právě nejlepší, právě miluji ten druhý velikánce. Ok, povstal burger už je na stole. Tak dobrou chuť všem. Dobrou chuť. Si z nás už všichni dělají srandu. Další burger od Kačí. Co v něm je? Portobello šampion, sušený rajčata, pesto, špenát a feta. Vypadá úžasně. A teďka Terky burger. Tam je kozí sýr, brusinky a všechno norský. Kačí se fotí se svým burgerem. Tak už máme večer. Já jsem dneska celý den strávila tak nějak venku. Byli jsme s Janášem se projít po Praze na nějaký oběd. A teďka vyrážím do hubu, do našeho Elite Bloggers hubu, kde si budeme promítat českou mis. A strašně se na to těším, protože doma ani nemám televizi, už dlouho jsem se nekoukala na žádný pořad v televizi a tak trošku se těším, až si to užiju, až si dám nohy nahoru, na pohovku a s holkama se pořádně mrknem na tu soutěž krásy. Dejte nám vědět do komentářů, kdo si myslíte, že vyhraje. Já to teda v tomhle chvíli ještě nevím, vy možná jo, a jestli jste se třeba taky koukali. Tak tady máme vyloženě catering, mrkněte se, chlebíčky, tady připravený pití, cupcakey a tady je kino, zatím se koukáme na fotbal, ale za chvilku začneme jíst. Ahoj! Nešťastná věc se stala a to, že česká mis se nevysílá online kvůli nějaký licenci, takže teďka se to snaží tady kluci vyřešit.
A my zatím jíme popcorn. Na třetím místě se umístilo číslo 1. Českou Miss World 2016 se stává dívka s číslem 3. Čtyřka. Českou Miss 2016 se stává dívka s číslem 4. A teďka jdeme hrát kvíz. Niky, jak se těšíš? Já prosím tě, neruš mě, soustředím se. Nikča je milovník kvízu. And there is prizes for top 3. Okay. There is okay. Miss Earth, Miss World. I want to be Miss Earth. Who is this? Oh, já jsem to možná. To je cool. Yeah. Tak jeden. Tak jeden. Oh, it changed. Miss Earth is now Rick's house. Yeah. Oh. Jež, no tak tam měla všichni no. Stejný vajíčka, že ona Velikonoce. Oh, no. Aha. Rick, sakra. Me. To je skvělé. Oh, no. Ne, já už mám odběr. Yes. That was really tricky. 2016 is Dominicek. Woo! Vůbec nečekala. And Pesos. And Pesos. Děkujeme, že jste s námi strávili tyhle ty dva dny. Brno bylo skvělý. Chtěla jsem poděkovat všem, co jste tam přišli za náma na ten improvizovaný meetup. Byla to paráda a užili jsme si super den jak s youtuberama, tak s váma se všema. A ke včerejšku, tak jsem chtěla pogratulovat všem holkám, co byly v Miss, protože si myslím, že všechny byly úplně nádherný. A sice hodně lidí, co jsem viděla na internetu, nečekalo, že by měla vyhrát třeba ta čtyřka a fandilo i Natálce, tak jsem chtěla pogratulovat úplně všem třem a i těm ostatním, protože si myslím, že si to zasloužili všechny a byli nádherný. Takže na ty gratulujem a čtyřkou, která nevím, jak se jmenuješ, gratulujem taky. Tak se mějte krásně a uvidíme se u dalšího videa. Pa, pa!